Tomáš Bilišič, inštruktor bojových umení, zorganizoval seminár a nie hociaký, pozval naň vicemajstra sveta v karate a bojovníka K1 Jana Soukupa. My sme spolu žili nejaký čas v Japonsku, kde sme sa vlastne stretli a preto som dostal nápad vlastne, že teraz keď prišiel domov, že by sme ho pozvali sem do našej školy, do Genkanu Dolných Zámkov a proste zorganizovali seminár presne v tom, čo je najlepší, takže buď K1 alebo Thai boxe, alebo takisto Kyokushin karate. Já jsem vlastně začínal Kyokushin karate, plnokontaktní karate, kde jsem vlastně skončil v roce 2006 na mistrovství světa druhý a mě umožnili jít právě do K1, takže jsem se přestěhoval do Tokia. V Tokiu jsem byl 5 let a trénoval jsem se a připravoval jsem se vlastně s těma profesionálníma bojovníkama K1, jak je Glaube Feitosa, Ray Sefo, Everton Teixeira, Doug Weeny a tam jsem se připravoval na tyhle těžké zápasy v K1. Na celodennom seminári sa stretlo približne 35 mladých ľudí. Samozrejme nechýbali ani deti. Seminář začal už od rána, dopoledne jsme hlavně jeli takovou taktiku, stínový boj, práci vlastně jakoby ve dvojicích a teď odpoledne už budeme nacvičovat kombinace ve dvojicích s boxerkama, vlastně s kopama a takový ty reální kombinace, co se používají v K1. Sú tu aj pokročilejší, aj úplní zaštočníci, takže robíme takisto ako Honza povedal, robíme všelijaké základné techniky, takisto boj v klinči, čo sú, keď sú tí partneri bližšie k sebe, nejaké základné kopy a potom samozrejme po obede budeme pracovať aj nejaké tie kombinácie a také tie ťažšie varianty všelijakých týchto vlastne bojových športov tohto typu samozrejme. Bojové sporty já dělám už od 10 let a asi mě k tomu přivedla televize, různý akční seriály, tak říkám, jo, to jsou pěkný kopy, to bych chtěl umět, tak asi jsem se přihlásil a nějak mi to zůstalo do teďka. A nie len to, okrem vedenia seminárov v Poľsku, na Slovensku a Českej republike sa Jan môže popíšiť aj mnohými úspechmi. Největší úspěch je asi, tam vlastně není žádný mistrovství světa nebo takhle, tam jsou jednotlivé pyramidy, kde se dostanete buď do 16, do 8, anebo vyhrajete vlastně celý to, jak se tomu říká, K1 Grand Prix. A já jsem vlastně měl největší úspěchy, že jsem vlastně to nebyla přímo K1, velká společnost Rise, jsem se dostal do semifinále, kde jsem vlastně porazil současného profesionálního mistra světa v Muay Thai, Fabiana Cyclona. A vlastně jsem vlastně remízoval s Japoncem, který vlastně teď se dostal do 8 v K1. Pak jsem dál startoval s Japoncem, s kterým jsem teda prohrál a to byl současný šampion do 100 kg. Takže s tím jsem prohrál, takže myslím si, že jsem měl i dobrý zápasy a měl jsem i špatný, když jsem začínal. Teraz je však bojovník jednotky plný energie a optimizmu a verí, že úspechy sa opäť dostavia. Největší cíl v podstatě jakoby pro každýho je se umístit v pyramidě K1. Takže uvidíme do budoucna, jestli se mi to podaří a jestli mě uvidíte na Eurosportu v nějaký finálový Grand Prix v pyramidě.